Na bose prostě dáme bose. Prostě dáme bose, nazdar. Mediumko to je, jo? Mastery over life and death was chief among my early pursuits. I began in humility, but my ambition was limitless. Who could have divined the prophetic import of something as unremarkable as a twitch in the leg of a dead rat? Tady se neumírá téměř, krom uličníků. Silnej, tak tam bude tady 100% dole. Takže jdeme po něm rovnou. Super. Není jinak skvělý začátek. Machinations spring to life with a singular purpose. Jdeme Jisra, Jisra. Aj, tohle mi nevadí. Tady nebude dělat damage zase, jasný. Ne, nic nebude. Harvest. Paráda. Confidence surges as the enemy crumbles. No, science ain't all on sto. Mě přitáhne dopředu. Vůbec mi to nebude vědět, když půjdu dopředu. S tou pak velice rád popovídám na téma moje parta a váš boss. Já jsem dal bleed kostlivci, jo? OK. To. Give them no quarter. Toho další crit heal, paráda, jak to má vypadat. Takhle má vypadat správný healer. Na stun, aha. As victories mount, so too will resistance. Jednu čestku, otevřeme určitě. Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike. Dáme sem asi. Fajn. Žádnej surprise, že jo? Žádný překvapení. Prostě jenom přijdeme a zabijeme je. To se docela vyplatilo. Střelíme, tak ne. Možná ho zaseknem, jak to vyšlo, to je paráda. Zadubnul, on si dá damage. Jak to funguje. Fajn. Už to začínáme vražit ve větším. Jen tak dál. Čau, kuky, zatím tři. Good job, tohle bylo dobrý. Tohle teďka dořízneme normálně. Nekompromisně ho prostě zabijem toho pavouka. Rick je naštvaný, takže to probíhá takovým takovouhle rychlostí teďka už. Ne, takhle to mělo být. Ty jsi měl prohodit takhle. Rick je naštvaný z toho, že mu zabili countdownera. Tady, tak se budu fakt smát.
nemám žádný scouting chance, to je blbý. Nice, Helion. Teď Helion padne. Tak co myslíte, bude tam? Se dozvíme až po tomhle boji, doufám teda. Harvestuj to všechno. Mě fakt zajímalo, jak se dá dát blíd kostlivcovi. Ale jako očividně to jde. Well struck. Tam má celou tu dobu. Ne, on to si bude utočit na tu druhou řadu. Měl healovat a vykašlit se na tenhle skill. Postřílíme, to je v pohodě. Heal to dává docela dneska. Remind yourself that is a slow and insidious killer. Ráda. Hele, buď to je, jo, hele, bude scout. Je tam boss, nebo tam není boss? Je tam boss, paráda. Vzhledem k tomu, že tam je boss. Tak jdeme... Gathered close in tenuous firelight. Tak jdeme do plnýho kempu. Clean guns. Dodge. Instructions. Accuracy damage critical. Je to zase na Jestra. Řeším, co ještě budeme buffovat tady. Teďka mám 4. V teorii můžu udělat... Jo, reducujeme kompletně stres. Modlíme se, reducujeme stres. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Jo, takhle. Morek z kostí, jo. Ten blítu kostlivců, tak to jo. Tak, kdo neviděl Necromancera, máte se na co těšit. Ten stojí za to. Towering, fierce, terrible. Nightmare made material. Jo, jasně, blík na Necromancerovi, není problém. Rovnou důvodu mu nasolíme tolik, kolik budu schopný jenom mu dát. Ale v pohodě, on bude si sumerovat kostlivce. Úkolem je buď to ty kostlivce pobíjet, anebo jít po něm, pokud jsem schopný útočit na zadní řadu, ale on má poměrně dost hit pointů. Takže já se budu snažit samozřejmě jakoby ty kostlivce likvidovat nějakým rozumným stylu. Under zvedá celkově stres. Tak a začneme likvidovat kostlivce, protože to začne být poměrně... Tady bude poměrně živo s těma kostlivcema. Já mu budu dělat damage od těch zadních řád, zatímco... Doufám, že mu budu dávat damage od těch soldierů. Tenhle na ripostu bude dávat vždycky útok do ní, což je ideální. Tak, pěkně damage do Necromancera. Ten první Necromancer je podle mě poměrně jednoduchý boss. Když si zdržíte od těla tady ty potvory vepředu, tak to takto jde celkem snadno. To je dobrý, to je hodně dobrý. Se snažím tady zlikvidovat tohohle trotla vepředu ideálně. Nerad, aby jako mi tady nějaký způsobem jako potom řádil. Další bleed dostal. Útočí buďte na přední nebo na zadní řady. Dělat ještě nemusíme. Ale zničíme toho kostlivce vepředu tentokrát. A
třeba přesunout Jestra o jednu dozadu, aby mohl dávat ty útoky tím... Už mi dává. Tak co, kolik máš? Rolling Death. Oh, shit, takový damage. To možná s Jestrem udělám... Oh shit, ještě jeden útok. To není dobrý. Už se mi to přestává líbit. Letem zautočíme salvou takzvaně. Tak mu čistě zarubnu toho kostlivce. Jestrem provedu první pro mě výměnu. Začneme healovat trošku. A War Thundery dneska budou, neboj. Utočí na ty zadní řady pořád, podpora. Třeba z tohohle důvoda bych mohl útočit s Jestrem do druhé třetí řady. 11 damage. Dobijeme nekromanta. Sinew to activate them. Will these walking bones finally fail? Zabijeme jenom jednoho trotla malýho a... Oh yes, to. A trifling victory. Máme hotový quest. Já mám docela dost ještě jídla, já přemýšlím, že se vydám ještě na prozkoumání zbytku tohohle dungeonu. Mám na to čas teďka. Aspoň nějaký místnosti ještě prozkoumáme, protože zisk by se nám hodil. Vypadnout z toho questu můžem kdykoliv tím, že už je hotový hlavní boss. Kdyby se něco zvrtlo, prostě vypadnem. Tam zkusím ještě jednu věc, to je prohodit tyhle dva. Kolika prostě někoho dělala. Můžeš, ale aktuálně mám plno. Ale umírá to, neboj. Jo, najíst, to je v pohodě. Even the cold stone seems bent on preventing passage. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Myslím, že ještě jednou jíst budou chtít minimálně. Fajn, ještě jeden bod, boj. Surprise není úplně ideální. Ty vole, takovýhle kryt nedou vodu, jo. To si děláš srandu, ne? Musíme zaříznout tohle. Fascinuje tohle. Dřív to nešlo, dřív byly prostě imunní vůči blídu, ať jste dělali, co jste dělali. Třeba přesunout dopředu nějakým způsobem. Mírně rychle. To Manetarm bych třeba přesunout dopředu. Jak to bude bolet. Jak to, že krituje takovýmhle způsobem? Jak je možný, že takhle krituje prostě? S ním oni neuhnou, že jo, prostě. Jak to, že mi prošli dva kryty za sebou takovýhle způsobu. No jasně, zase Death Door. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. Stalvard, paráda. Přesuneme se pomalu dopředu. Střílíme tohodle. Boha jeho! Já se zabiju Jestra prostě takovýmhle způsobem. To je jedno jediný prohození v průběhu celého boje a tím, že mám tanka vzadu, prostě znamená takovýhle neúspěch. Ach jo. Dobrý no, tak nám to umírá trochu, aspoň je živo. Jester to byl.
ještě strašně slabý ty healy, to je... A singular strike. Jméno se podíváme po questu, protože to nevím samozřejmě. Toho je řešeno, že? Šel po zisku a... These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. A dost. Kdo pak nám tam zařval?